co ty, ještě máš čas jako na filmování? Gerilla Film Production uvádí. Toto je Olivia, čau, právě léčím Stefany. Toto je Stefany. Ahoj, jsem měla tři smazku, nic z toho nepamatuju. Toto je paní doktorka. Dobrý den, právě léčím Henryho. Toto je Henry. Dobrý den, já jsem Henry, měl jsem zlomenou ruku, ale teď je to už skoro v pořádku. A toto je takové mrňavé miminko. Ahoj, já jsem Henry a jsem miminko. Toto je Olivia. Toto je Radek a toto je Mia. Ahoj, já jsem Mia a právě nakupuju. Nakupuju, co je potřeba, aby se mohla cvičit, protože já mám s tělocvikou nejvíc jedniček. Ahoj, já jsem Olivia a právě taky nakupuju, protože já jsem vynálezce a musím hodně jíst a pít. Ahoj. Čau, já jsem Radek a jsem prodavačem, protože nemám nikdy čas jíst a pít, tak se najím zkrátka v práci a pak jdu pracovat. To je Andrea a Lukáš a z lesa zvířátka. Víte, oni se tam tak potkali. Já jsem Andrea a já jsem Lukáš. My jsme kamarádi, víte? Já mám partu. A já mám partu kluků. Toto je Sempan a tamto vedle je Mia. To je dvojče. Ahoj, já jsem Mia. My jsme dvojčata s druhou Miou, ale já jsem stejná jako ona. Ale my jsme se Seou, to je ta holka vedle mě. Kamošky, že jo, Seo? Ano, a budeme hrát v tom filmu. Toto je Oliver a toto je Emma. Já jsem Oliver a ve všecko. A pracuji v pizzerii. Já jsem Emma a taky pracuji v pizzerii s Oliverem. Tak dobře, Olivia. Ještě mi je to jenom zopakuj. Kolik toho máš? Zkrátka, jeden sýr a dvě tyhle ty koláčky, nebo co to je. Dobře, tak, Mio. Já mám jinu kafolu, pak mám jahodu a pak mám ještě maso, to je všecko. My platíme spolu, takže to je celá stovka. Tak dobře, tady je celá stovka a už nic? Ne, už nic, já vám to vypočítám. Dobré, takže můžete jít. Na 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 na. A ten Radek je teda pořádně hodný. Já jsem se snad do něho zamilovala. Blázníš, tady to říkat a před Radkem. Vždyť nás slyší, je přímo skoro za náma. Ne, není. Je přece tam prodává pro ostatní lidi. No, tak si říkám, že už radši půjdu dom. Na, na, na. Je, čau, holky. Je, čau, Emo. Kam to jedeš? No přece do nemocnice. Tam si objednali dvě pici. Tak čau. Tak dobře, já to vyložím a půjdu to tam dát. Ale nejdřív mě to někdo musí pomoct. Paní doktorko, pojďte sem. Ano, já jsem si objednala dvě pici, hnedka půjdu, jenom co to odložím. Já jsem si vlastně koupila ty dvě pici, ach jo, a jak to teďka mám odhodit, když mám tady jednoho? Já už vím, pane Henry, počkejte chvíli. Tady máte ty dvě pici, co jste si objednali. O, děkuju, akorát, že to je pro Henryho a pro tu sestru Olivy. Aha, tak proto. Jenom rychle zavolám Oliverovi. Píp, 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 píp.
pí, cr, cr, cr. Ano, tady Oliver, kuchař, který je vždycky v nouzi a připraven. Tady Emma, Olivere, prosím, můžeš pro mě dojít, protože já ti chci něco drobného říct. Tak dobře. Olivere, ale fakt jako tomu autu normálně došel benzín a ještě se k tomu pichla pneumatika. Tak co s tím budeme dělat? My to můžeme spravit, Emo. A jak se to teda dělá? No, otáhne nás vrtulník do nemocnice. Tam ve spižírně mají kolo. My si ho půjčíme, přeslečeme to. Otáhne nás na benzínku a můžeme už jet domů. To je celé. Aha, tak to je úplně lehké. Hele, nůžky! Aha, tak proto si to pichlo. Neviděli jste, prosím vás, moje nůžky? Ano, jsou za nama. Je, tak tady jsou. Děkuju. Není za co. Můžete už jít dom, já to vybavím. Dobře, děkuju. Není za co. Nenakláněj se tak z toho balóna, ještě vypadneš. Jej! Jedomane, kde to jsem? Kdo jsem? Jedomane, mně se chce spát a točí se mi hlava. Jsi v pořádku, Andro? Ona spí, musím zavolat doktora. Ach jo, ale kde jsou? Co se tady stalo? Má otřes mozku, nic si nepamatuje. A teďka se ještě na chvíli zřímla. Lukáši, Andrea musí do nemocnice. Tak dobře, chvilku se s tím přesvědčím. Ale jestli tam bude moc dlouho, tak jí přijdu vyhobovat, že se nakrucovala tak moc toho balónu. Jasné? Tak dobře, ale ahoj. Ahoj. Tak, a teď vystoupíme. Andreo, chvilku tady musíš zůstat, dáme ti několik injekcí, ale nemusíš se bát. Není to třeba někde do zápěstí, tam to moc bolí. A pak můžeš jít domů. Děkuji, paní doktorko. Prosím, Andreo. Vážně, to je dobrý nápad? Neboj se. Vážně? Mně se chce jaksi spát. Tak a teď jich dodáme do zápěstí. Trochu sem, ts, trochu sem, ts. A ještě trochu do nohy, ts. Tak a teďka jenom sehnat malinké vědříčko vody. Cože? Kde to jsem? Už tam mě to pichla? Ano, pichla. A takhle se probouzí u pacienti v nemocnici. Aha, tak můžu už jít domů? Ne, ještě ne. Dáme ty do pokoje a chvilku tady ještě zůstaneš. Dobře, teto. Ještě, že jsi se mnou souhlasila, ale já jsem tvoja paní doktorka. Jenom doma mě můžeš říkat teto, jasné? Ano, paní doktorko. A proč mě zabíráte? Já bych třeba nechtěl. A proč mě zabíjáte? Já bych třeba nechtěl.